Čau, čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude s autama, jo? Uvidíme. Tak se zatím se podíváme na auto. Na značku 9T4, červené, vidíte, 0442. Je to Octavia, jednotka, značka. Tak se jdeme podívat, jak to auto mám dál. Pěkné světla, vidíte, jak to vám to ukazuju. Tady má kola. Tady to je zadní z levé strany. Tady vám ukážu druhé. Tady to je pravé z druhé strany. Tady to je pravé z přední strany. A teď na levé z přední strany, jo? A jestli tam uvidíte nějaké jiné auto, tak to je tačkové. Tak k tomu přemluvíte. Tady mám nápis na zadní. Tady má světla. Další je SPZ-ka. Tady. Teď se podíváme dovnitř. Zatím se dívejte, já jen tady zapnu světlo. Dívejte se zatím na ně. Si sednu, dívejte. Ta voda se posunete a máte to volant, plyn, toto, já už jsem si to tady zařídil, víte. Medvídek ve štěstí, zrcátko, sedačka, to, tady máte zadek. Tak to nemusíme udělat. Promiňte za tu mikinu, tady moje. Tak, vidíte, tak. To by pro nás všechno stačilo. Čau, čau.